Takhle u nás prší. Jo, ještě pustím. Ten zvuk hrůzy. Koukejte. Víš, že zavře raději, protože to je. To je ono za bouřky. Myslíte, že... Napište mi prosím do komentáře, jestli to tu byla tu povodeň nebo ne. Jsme na Vočnově. Jsme ve Vočnově a jdem na dveře. Jo, tak příště ahoj.